Už pátý rok je v platnosti výzva pracujících palivového kombinátu 25. únor ve Břesové na Sokolovsku. Břesovská výzva za úsporu paliv a energií je adresována všem spotřebitelům i výrobcům energií. Připomeňme si proto některé souvislosti. 1 kWh elektrické energie spotřebujete při běžném provozu domácnosti někdy i za chvilku. Ale představili jste si někdy, že tatáž kWh také narube a dopraví na povrch 75 kg uhlí? Vytaví 7 kg oceli? Vyválcuje 50 kg vývalků? 1 kWh však dokáže také utkat 10 metrů bavlněné látky. S jejím přispěním se v inkubátoru vylíhne 30 kuřat. S její pomocí se upeče 44 dvoukilových bochníků chleba. A pak se řekne 1 kWh. Cesta za energií začíná ve Břesovském kombinátu tady, na jednom ze dvou lomů hnědého uhlí, na jámě Jiří. Přes 2 miliony kubíků skrývky zeminy a přes 500 000 tun uhlí, které zde průměrně vytěží za měsíc, jsou samozřejmě hodnoty, s nimiž počítá celé naše národní hospodářství. Plynulost těžby však někdy dovede značně znepříjemnit, zvláště v zimním období, mimořádná porucha. Tím spíše je třeba nasadit okamžitě všechny prostředky i lidský fortel k jejímu rychlému odstranění. Sami nejlíp vidíte, za jak obtížných podmínek se u nás dobývá uhlí. Snad právě proto, že jsme si této obtížnosti tady u nás nejlépe vědomi, se zamýšlíme tedy i nad tím, jak je možné energie spořit. Přijali jsme v roce 1977 Břesovskou výzvu a současně jsme ji teda vyhlásili i pro všechny podniky, které mají možnost šetřit elektrickou energii a ostatní druhy energií v Československu. Principem naší výzvy je to, že jsme se zavázali pravidelně dávat určité úspory paliv a energií nad státní program úspor racionalizace paliv a energií. V našem podniku toto množství představuje 5% navýšení proti tomuto plánu. To je jeden druh úspor, druhý druh úspor, který Břesovská výzva postihuje. Představují v našem podniku využité tzv. Nebilanční zásoby uhlí. Jedná se o uhlí, které dříve bez užitku zůstávalo ležet v zemi pro svoji špatnou kvalitu. Dnes jeho smícháním s kvalitním uhlím jsme dosáhli tedy toho, že toto uhlí má kvalitu standardního energetického uhlí a je možné ho jako plnohodnotné palivo využít v našich elektrárnách. Hovořil technický náměstek ředitele palivového kombinátu Břesová, inženýr Jan Kroužecký. Břesovská výzva, osvědčené hnutí za překračování úkolů v racionalizaci spotřeby paliv a energií, bude pokračovat i v období 7. pětiletky. Samotné Břesové pak povede k dalšímu rozvoji pracovní iniciativy. Příkladem může být i přístup pracovníků závodu Úpravna uhlí, který v povědomí platí za srdce celého palivového kombinátu. Natáčeli jsme zde v období, kdy se rtuť teploměru trvale usadila hluboko pod bodem mrazu. V úpravně uhlí se přitom zavázali, že každý den v tomto náročném období dodají a zpracují nejméně 11 600 tun uhlí, aby zajistili především plynulou dodávku pro závody energetika a tlaková plynárna. Tlaková plynárna ve Břesové je největší v Evropě. Splyňování hnědého uhlí nabývá na významu zvláště v poslední době v souvislosti se vzrůstajícími cenami ostatních energetických médií, zvláště ropy.
Stále častěji se hovoří o renesanci plynárenství. Ty 4 miliony kubíků plynu, které v těchto kolonách denně průměrně produkují, jsou důležitou energetickou položkou jak průmyslu, tak i domácností nejen západočeského kraje. Zásoby uhlí kolem Vřesové vydrží nejméně do roku 2020. Není to málo, není to však ani mnoho, tím spíše bude záležet doslova na každém džaulu, který je v tomto bohatství zatím ukryt. Mezi nesporné výhody kombinátu tedy patří i fakt, že kromě přímých dodávek tříděného uhlí, plynu a elektřiny, zde dovedou zužitkovat i energeticky méně hodnotné druhy paliva. Těch 550 tisíc tun briket, kterých z něj ve Vřesové za rok vyrobí, znamená na druhé straně teplo přibližně pro 150 tisíc domácností. Hovoří vedoucí oddělení pracovní iniciativy Vřesovského kombinátu, soudruh Bohumil Harašta. Vřesovská výzva stoupila do 5. roku svého trvání. Nám ve Vřesové přinesla značné úspory paliv a energií. Našla však ohlas jen v západočeském kraji a já jsem přesvědčen jako Vřesovák a Západočech, že by měla najít ohlas ve všech krajích, u všech výrobců, u všech dodavatelů paliv a energií. Protože o další efektivnosti našeho hospodářství rozhodnou mimo jiné úspory paliv a energií. Samotní vyhlašovatelé, kolektiv 5700 zaměstnanců palivového kombinátu 25. únor ve Vřesové, už odevzdali nemálo. Za celou dobu trvání výzvy představuje jejich přínos na 300 000 tun měrného paliva. V přepočtu tedy více než 1 000 000 tun hnědého uhlí, které využila další odvětví našeho průmyslu. Snad na každém pracovišti si dnes uvědomujeme, že dobrých výsledků dosáhneme jen tehdy, budeme-li zároveň správně hospodařit. Čím méně energie spotřebujeme a na druhé straně čím více z ní dokážeme vyrobit, tím lépe se bude rozvíjet náš život. A právě to je i smyslem výzvy vřesovských horníků, plynařů a energetiků.